V tomhle videu vysvětlím, jak fungují šlachy. Kdo by nevěděl, šlachy v našem těle jsou způsob, jakým se svaly upínají na kosti, aby s nima mohli hejbat. Při normálním cvičení s pomalým tempem to chování těch šlach není až tak zajímavý. Mnohem zajímavější a pro nějaký kondiční trénink důležitější je, jak se šlachy chovají v rychlých pohybech. Protože u rychlých věcí, jako jsou sprinty nebo skoky, by naše tělo ve svalech nebylo schopné tak rychle tvořit a pouštět ty aktinomyozní mosty. A u něčeho, jako je sprint, naprostá většina natahování a zkracování té svalošlachové jednotky probíhá právě v té šlaše. Konkrétně tady v tom případě u achillovy šlachy, když si představíme něco jako je sprint nebo plyometry, tak při té excentrické fázi, což je ten dopad, ten sval paradoxně se nenatahuje, ale zůstává izometricky zatnutý, anebo u dobrých atletů se dokonce kontrahuje, aby z téhle strany ukotvil tu šlachu, která se natahuje. A jelikož ta šlacha funguje jako tuhá pružina, je schopná tu elastickou energii z toho natažení uvolnit a mnohem rychleji než naše svaly je schopná ty dvě kosti přitáhnout k sobě nebo prostě zkrátit tu svalošlachovou jednotku. A z toho pramení ta důležitost té tuhosti šlach, o které už jsem mluvil v nějakých jiných videích. Jak se ta tuhost šlach buduje, je celkem jednoduchý. Tady na tom obrázku zjednodušeně můžeme rozdělit tu šlachu na kolagen a to žlutý, to je IFM nebo intrafascikulární matrix. My potřebujeme mechanicky zatížit tady ty černé tečky, co tam jsou, což jsou tenocyty, a to jsou buňky produkující ten kolagen. A jelikož při hodně rychlých věcech ty kolagenové vlákna nemění svoji délku, ale jenom kolem sebe kloužou kvůli tomu IFM gelu, tak na to, aby jsme ty kolagenové vlákna natáhli a stimulovali ty tenocyty, je potřeba dělat pomalejší věci, typu silové cvičení, overcoming izometrie a tak. Na závěr, aby naše šlacha mohla pořádně využívat tuhle elastickou energii a tu tuhost, je potřeba mít dost silný sval na to, aby ji z jedné strany ukotvil, protože jinak ta šlacha prostě jenom na něj zatáhne a on ji nebude schopný udržet. A to je jeden z mnoha důvodů, proč silové cvičení nebo budování síly je pro nás jako sportovce důležitý. Nejen, že jsme schopni hodně síly produkovat, ale zároveň jsme schopni plně využít naše šlachy. Snad tě tohle video něčím obohatilo. Měj se. Čau.